Němci dali dohromady party zabijáků. Říkají si Werwolfové. Pro ně válka neskončila. Chápeš? Pane, teče vám po dveřích krev. To nic není. Možná, že by lidi zajímalo, kde tě mají hledat. Jestli se mi přes ruce nebo ne, to ještě pořád tě můžu rozmásknout a chádat, já jsem. Od zítřka tady bude pokoj. Sie haben geantwortet. Komu jsi o nás řekla? Nikomu, sestřičko.